Naše fakulta získala evropskou dotaci na řízení a zavedení simulátorové výuky do studia medicíny. Celkem jsme měli možnost pořídit přístroje a vybavení za téměř 50 milionů korun s tím, že příspěvek Evropské unie byl přibližně 40 milionů. Přístroje jsme nakoupili v průběhu let 2018 až 2019 s tím, že se nám podařilo všechny tyto výukové pomůcky již zapojit do pravidelné výuky studentů medicíny, jak všeobecného lékařství, tak oboru stomatologie. My jsme za to velmi rádi.